Tak ti dva racani mi zase ujeli. Máme na to 45. Už mi začínají tuhnout nohy. Jednoznačně jsem nejpomalejší z naší skupiny, tak s tím budu muset něco dělat. Tady jedeme, tady jsou vinice. Krásné. Takže máme za sebou 55 km. Ještě to mám tak. Ahoj! Tady je tady takový kopeček a hlavně je tady mraky much. Takže při každém otevřením pusy hrozí, že ti jedna vletí do pusy. Tak, vyjel jsem kopeček. Pořád vinice. Všude vinice. Takže přijíždíme do Valtic. Na kontě skoro 59 kiláků, ještě tam nejsme, takže to bude přes šedé. Stočila jí do toho kopce? Takže vyrážíme. Takže máme za sebou nějakých 18. Jsme tady kousek od lednice. Čau. Takže opustili jsme vinařství Michlovský. Dali jsme tam dvě baňky, dokonce Libor si dal dvě baňky. Všude samé vinice. A tady začínají být kopečky. Ty kopce. A to je hnus. My si půjdeme na to, do toho vinařství. Jak je? Nikdy nepiju víno už. Libor si dal dvě baňky. A je mu vynikající. Jdem? Libora. A my jak moc zastávět. Se těším na další zastávku na víno. Tam na vrchu je ten hrad Děvín. Tam doufám nepojedeme. Je to 45 km. Jeden tady po nějaké hrázi zpevněné. Ježišmarja, pěkně to tady drncá. Projíždíme obcí Dolní Věstonice, kde našli Věstonickou Venuši. Z doby ledové. Čímž se tato obec proslavila po celém světě. Zároveň tady našli nejstarší tkanou textíly. Takže opravdu archeologicky bohaté. Tak, konec Dolních Věstonic. Máme 56. Nahoru jsme se nakonec rozhodli nejet, protože Libor a Jirka frflali. Takže to tady objíždíme do kolečka. Zase vinice. Tady se střídají vinice a vinné sklepy. Co si tady o tom, Jirko, myslíš? Řekl bych, že se tady střídají vinice a vinné sklepy. Moje zvěč. Skoro 60 kiláků. Nakonec jsme vyjeli až úplně nahoru. Musel jsem jen přemlouvat. Ale nastoupaných máme skoro 500 metrů za dnešek. Všude vinice. No a teďka jedeme dolů do Mikulova,
my si dáme nějaký oběd pozdní. A hlavně jedno orosené pivo, které nás narovná. I když s tam to ještě máme hodinu dom. Včera jsme si mysleli, že to je rychlejší, ale ještě hodinu potom to máme do Valtice. Tak, najíždíme hlavní. Opatrně. Dobré. Tak jsme v Mikulově, je morový sloup. Tady jsme včera byli na drink. To je svině arabská, ona z tebe cítí ten chlast. Tady se nám bude líbit zámeček. Tady za nás čekají. No je. Zasloužené. Výbore, zasloužené. K Valticím. Konečně jsme vypadli z těch cest, které byly zalité sluncem. A už si to frčíme takhle pěkně ve stínu v lese. Valtice máme pár kilometrů před námi. Na je to 82,5. Takže už se vidíme někde v nějakém sklípku. Tak, přijíždíme do Valtic. Na je to 8.80 a musíme si najít někde nějakou knajpu, kde nám dají najest. Tak, Valtický zámek, to je stopka. Dobrý den. No rozhodně. Thank you.
Takže jsme v Lednickém zámku. Bohužel se tady nesmí jezdit na kole. Moudro, to je, že tady pojedeme kousek ještě rovně, pojedeme asi 500 metrů po hlavní, pak se vrátím, pak pojede ta asfaltka zpátky a tady se napojíme na tu růžovou a objedeme tady nějaký ten kus, vrátíme se zpátky do těch Valtic, nebo dojedeme po té hlavní až někam do té Chrastavské Nové Vsi a tady se napojíme na tu žlutou a pojedeme takhle. Já jsem pro tu další trasu, jako vždycky. Mám se začít smát teď, nebo až za chvilku? No klidně se smějte, já to vystříhnu. Takže zpátky ve Valticích. Ne, je to 29. A jako každá správná cesta, i tato má svůj cíl ve sklípku. Tak, tady je odpadlík, ten to nevydržel. Zběsilé tempo. Libor už taky nemůže. Jediný, kdo je tady ready, nalijeme si čistého vína. Ale no tak. Kdo je tady schopen dneska ještě 90 km? To jsou takové fejkové zprávy toto. Co, já to čím, kde dobro máte? Děkuji.